Krásný den všem. Už máme přes 5 500 odběratelů, to se mi strašně moc líbí. A spousta z vás mi psalo, že by rádo chtělo recept na sekanou. Takže jsem tady pro vás připravil recept na sekanou pečeně. Samozřejmě zase to bude recept, který je hodně starý. Jo, není to nic, co by bylo teď z nynějška. Opět je to z dob totality před rokem 89. Těch ingrediencí je opravdu velká spousta, což si všechno nemůžu zapamatovat, natož poměry, takže mám papírek v ruce, abych to tady všechno mohl přečíst. Začnu tím masem, to znamená, nebo ještě takhle, než začnu říkat jednotlivé váhy, tak tohleto všechno bude dělané na tuto formu. Je to klasická forma, může to být na paštiku, může to být forma na sekanou, co budu dělat já teď. Nechá se v tom péct i jakýkoliv cukrový, nebo ne cukrový, ale spíš třeba nějaký ty perníky, nebo já do cukrovýho nedělám, takže jo, nevím, možná byl kraviny. Takže co budu potřebovat? Začnu tím masem. Takže hovězí maso. A ten poměr bude dělaný právě na tuto formu, jo? Takže hovězí přední výrobní, to znamená jakýkoliv ořez z hovězího masa. Ořez, nemusí být nic kvalitního, jo? Takže toho mám 420 gramů. Vepřovýho výřezu mám 370 gramů. Potom do těch základních dvou ingrediencí půjdou další věci, jako je mléko. Mléka tam mám 100 ml. Vody, samozřejmě voda bude z mrazáku, studená, protože led si těžko vyrobíme, nebo respektive vyrobíme si ho, ale už ho nerozmělníme. Takže vody dáme 300 ml, pak je tady hladká mouka, 35 gramů, strouhanka, 10 gramů. Jo, ono to vypadá jakoby, že tý strouhanky je strašně moc, jo, ale prostě přece jenom váží víc než ta hladká mouka. Máme tady sádlo. Sádlo je nakrájené na kostičky, na malinkatý kostičky, který bude vlastně jako taková vložka do toho díla. Pak vajíčko, jedno vajíčko, cibule, cibuli jsem vzal jednu, nakrájel jsem ji na drobno, stejně tak jako taky ještě budeme rozšlehávat, jo, takže je to jedno. Česneku jsem dal 4 stroužky, jsou to malé stroužky, je to domácí česnek, z krámu budete mít stroužky možná větší, nicméně té silice tam bude daleko méně, takže to už je potom na každém z vás. Jo. Prostě napsal jsem si tedy do toho přiměřeně. To samé přiměřeně i pepře, sůl, to je jasně daný, 420 gramů hovězího, 370 gramů vepřového, to znamená soli opět 20 gramů na kilogram. Jo. V dřívějších receptech, které jsem dělal možná na párky, na klobásy, já nevím, už to dneska nepamatuju, jsem se kolikrát přeřekl, říkal jsem dnesky 2 gramy. Jo. Je to nesmysl, spousta lidí mi tam psala, tak jsem to dal do popisku, je to opravdu 20 gramů. Jo, 20 gramů na 1 kilogram. To znamená, v tomto případě té soli mám 16 gramů. Jo, prostě mám necelý kilo masa, takže 16 gramů soli. Používám pregandu, to všichni víte. Když byste chtěli použít obyčejnou sůl, tak byste museli mít to dílo, který vytvoříte, zamícháte, tak by muselo být samozřejmě nějakou delší dobu naložený, aby ta sůl se propracovala, aby to maso bylo krásně červený. Chceme sekanou červenou, nechceme jim mít šedivou. Jo, je to běžná věc, že když se uvaří nebo upeče maso, tak při nákroji je prostě hnědý, šedivý. Tak to prostě je. Jo. Rozhodně každému říkám, že praganda není nic jedovatýho. Není, nebojte se jí. Je to prostě schválený produkt, který tak jako tak, i kdybyste byli
zastánci toho, že do domácího výrobku si dáte pragandu, tak jako tak, prostě cokoliv si koupíte v obchodě, tak ta, tu pragandu to obsahuje. I kdybyste si koupili nějakou jenom prostě pizzu, jo, možná už jsem to někdy povídal, já nevím, fakt si to nepamatuju. Těch receptů jsem tady uváděl hodně. Už i v té pizze budete mít nějaký salám, jo, něco, a i ten salám tu pragandu obsahuje. Jo. Prostě není to nic závadného, je to jenom něco, co vám šetří čas a urychluje práci. Jo. Takže nebát se jí, opravdu se nebát, je to prostě malý množství. Jo. Určitě nejsme ty, který bychom snědli kilo uzenin denně, kilo, který obsahuje 20 gramů té pragandy. Jo. Takže to prostě se nemůže nikomu nic stát, není to nic špatného, je to prostě běžná součást dnešního života. Takže ingredience znáte, doufám, že jsem je nezapomněl. Jo, ještě možná jednu věc. Tohle to je to, co budu potřebovat do samotného díla. Navíc budu do té formy potřebovat ještě trošku sádla a trošku struhanky, abych tu formu mohl vymazat a vysypat struhankou. Takže to, co jsem tady říkal, to platí samozřejmě. Nicméně ještě navíc nepatrně sádla a nepatrně struhanky. Já vám to potom ukážu, jo, až to budu plnit do té formy. Takže prozatím je to takhle. A já si to tady všechno dám dohromady a budu vám ukazovat, jak to dělat. Není to nic složitého. Vycházíme z toho, že máme mletý maso, jo, jak hovězí, tak vepřový. A já se budu snažit ještě na ručním šláči trošičku vykutrovat, rozmělnit. Jasný, že jak já, tak spousta z nás nemáme kútr, nemáme prostě možnost to vyšlehat na něčím jiným, ale prostě tohleto to je běžná součást vybavení kuchyně, takže to asi budeme mít všichni, jo. Takže kdyby jsme to neměli, tak prostě nechá se to udělat i takhle, ale věřím tomu, že prostě takovýhle šláč má naprosto každý. Viděli jste to, když jsem vyráběl párky, špekáčky, jo, takže můžete se podívat. Já to vezmu honem fofrem a budu jim přidat ingredience, budu míchat a vy samozřejmě u toho budete. Takže jdeme na samotnou výrobu sekaný. Sekaná pečeně se to jmenuje, to určitě každý víte, protože sekanou budeme péct. Takže hovězí maso. Vepřový maso. Hodíme to všechno do jednoho. A začneme mixovat. Tak, jak mixujeme, začneme přelývat vodu. Ta voda bude hodně studená, jo, to je důležité, aby byla fakt ledová. Jenom třeba na dvakrát. Jo, je vidět krásně, jak nám to šlehá. Doleme zbytek vody, hodíme na stranu, jedeme dál. Přidáme mléko. Teď je tam vylejeme také naraz. Zase
rozmixujeme. Já teď budu mixovat trošičku díl, takže vypneme kameru. Nemá cenu, abyste koukali do nekonečna, jak tady mixuju. Zhruba tak 2 minuty budu mixovat, aby to bylo pořádně rozšlehané. Jo? Tak, z velké části to mám vyšlehané. Vidíte, že veškerá voda, mlíko se spojilo, nebo z mléko se spojilo s masem. Teď budeme přidávat zbytek. Začnu vajíčkem. Tak, prošlám ho do toho díla. Je to krásně vláčný. Teď přidám cibuli, protože ta cibule teda nasekaná vodem je jenom nožem, tak tu stejně budu ještě potřebovat rozsekat mechanicky. K tomu přidám rovnou, vůbec se to nemusím bát, česnek. Jo, dám ho tam, všechno to budeme promíchávat. Tak jdu na to. Teď budu přidávat mouku. Zase ji tam pěkně nasypu. Rozmíchám s dílem. Klidně můžeme přidat i tu strouhanku. Ono to vypadá, že ty strouhanky je tam hodně, ale není to pravda. Jo? Ta strouhanka je opravdu lehounkatá. Je to prostě na drobno semletý pečivo, takže nebojte se, že byste měli sekanou jenom jakoby z pečiva. Není to pravda, jo? Tak, jdem na to. Víte, jak se to krásně zahušťuje, že to vláční dílo už dostává nějakou konzistenci. Já jdu pokračovat. Tak a na samý závěr nasypu přesné množství soli. Co se týká toho pepře, toho jsem, jestli se nepletu, tuším říkal přiměřeně, to znamená, jak to má kdo rád. My doma pepříme docela dost, jo. Můj díra vždycky říkal, jak tam není pepř, jak to nežeru. Nicméně, protože tady vařím i pro moje 2 holky, tak se trošičku se brzdím, jo, ale tohle to je všechno jenom o vás, jestli tam pepř chcete dát, nechcete dát, kolik, je to jenom na vás. Takže to bude finální míchání. Yeah.
Vidíte, že to je krásně hustoučkatý, jo, to je paráda. Tak, já to teď ještě malinko, protože jsem dával fakt studený mlíko, studenou vodu, můžu ještě malinko rozmixovat, ale pokud byste zapomněli si dát mlíko s vodou vychladit, tak šáhnout a jakmile to bude trošičku teplý, prostě přestat i za tu cenu, že to bude málo vyšlehaný. Je to fakt důležitý, nesmí se prostě teplota toho díla dostat na nějakých, já nevím, 12-13 stupňů, jo, byl by s tím problém, už by to prostě nedrželo pohromadě. Takže já to ještě promíchám. Se vyzkouším, jestli se mi to moc nezahřívá. Jo, nechal bych to takhle, jak to je. Takže to je jediné, co jsme ještě do toho díla nepřidali, je sádlo. To sádlo moje manželka nakrájela na malé kostičky, tak přibližně asi, jak to dělalo těch špekáčků, to už jste určitě viděli. Takže to tam teď už budu jenom vmíchávat ručně. No, je to taková prostě vložka, aby to mělo nějakou mozaiku, aby to bylo pěkný. Jo? Takže ručně to tam takhle vmíchám. Teď vůbec nevím, proč jsem si zvolil levou ruku, když jsem pravičák. Jo? Nechápu. Mě to promíchat. Je vidět, že i ta cibule se krásně rozmíchala, krásně rozsekala. Tak. Zhruba to mám zamíchaný. Teď si z toho udělám nějaký ten bochánek. Když teda budu fakt používat pravou ruku. Jo, nějaký takovýhle dílo, aby z toho vzniklo, aby to bylo trošičku kompaktní. Tak. Teď si umyju ruce. U toho být nemusíte. A pak za chvíličku vám řeknu, jak dál. Tak. Dílo máme vymíchaný. Teď vám ukážu, jak připravit formu. Vezmu si sádlo, mám tady teda husí domácí. Samozřejmě může kdokoliv, jakýkoliv, to je jasný. Šáhnu tam prstama a tu formu budu vymazávat. No, nešáhnu prstama, musím si na to něco vzít, protože mě to tam drží, nevadí. Asi tak. Vymažu si formu sádlem, jakýmkoliv, jo. Já, protože to husí sádlo mám, tak to dělám husím sádlem, to je jasný, že ho nemá každý. A prostě komplet ty stěny si omažu. De facto je vlastně tím sádlem ulepím, jo. A ono to husí sádlo má tu výhodu, že krásně taje. Kdyby to byl led, tak jo, víte, jak to myslím, jo. Tak, mám to krásně vymazaný ze všech stran. Teď si vezmu strouhanku. Nasypu tam trošku strouhanky. A tu formu prostě v té strouhance takhle obalím. Jo, co se nalepí, to se nalepí. Co ne, tak se pak vyhodí. Tak, takhle bych to nechal. No, to krásně vymazaný, vysypaný.
můžeme klidně vrazit zpátky, co nám zbyde do toho, protože to stejně ještě promícháme. Jo. Tak. A budeme se snažit udělat prostě nějakou foremnou prostě, nevím, jak to mám nazvat, sakryš. Poraďte mi, kdybyste se mnou mohli mluvit, určitě by se našlo spousta lidí, kteří by mi poradili, ale prostě nějakou, aby to nějakou konzistenci, nějakou formu. Tak, stačí. Teď to vezmu, než to vezmu, tak si namočím ruce. Jo, no mé. Studenou vodou si namočím ruce. Ono to pak bude méně přilnavý. Jo, udělám si takový bochánek. Jo. Když to nebudete chtít dělat takhle blbě jako já, můžete si vodu dát nějaký misky. Jo. A udělat si z toho takový bochánek, který potom přijde rovnou do té formy. Jo. Takže asi takhle nějak to udělám. A pokud se nám to podaří, jo, takovou šištičku udělat a vzít jí a fakt jí tam fláknout. Prostě udělat takhle. A je tam, narazit jí tam. A zase vlhkou rukou, mokrou, to rozprostřít. Ještě znovu namočím. Takhle rozprostřu. A furt to jakoby umačkávám, jo? Aby to prostě mělo nějakou fazonu, aby to bylo kompaktní. Tak. Malinko ty kraje můžu také jakoby stáhnout. Ještě se naposled namočím ruce a uhladím. Jo. Tak. Teď mám ve formě šištičku krásně uhlazenou a ona, až ji dáme do trouby, tak by nám měla vykynout. Tím slovem vykynout nemyslím přímo, že by měla vykynout jako nějaký bochní chleba, jo, to ne, ale měla by se jakoby nafouknout, měla by udělat prostě, no uvidíte sami, no. Jo, takže i když teď mám tu formu jakoby napůl naplněnou, tak i tak, až bude sekaná hotová, tak by měla být venku. A proto, aby se nám tím kynutím, nebo tím, jak bude nabývat objemu, nepoprskala. Tak a teď chyba, nikde jsem tady měl připravený nožíček. Teď jde mi, kam jsem ho dal, nedám si teda jiný. Aby nám nepoprskala, tak si uděláme taky jakoby zářezy, tupou stranou. A jenom zlehka tu sekanu také narušíme. Jo, takovým krásným pohybem. Kdo chce, může to vzít i proti. Jo, to znamená nějakou mřížku. To pak i hezky vypadá. Tak. Teď máme sekanou ve formě. Budu jí péct v troubě samozřejmě, ale ne, že by jí takhle vzal a strčil do trouby. Je potřeba, aby ta sekaná se dělala ze všech stran. Když ji strčím do trouby, bude se ze všech stran strašně moc připejkat. Takže, já si vezmu pekáč.
tam stečím tu formu a do toho pekáče naleju vodu. Takže už jsem ji mám připravenou, nemám, bohužel. Klidně to může být studená voda, je to jedno. To dílo stejně není teplý, že jo? Tak. A v té lázni budeme péct sekanou. Nebudu vám říkat, dělejte ji hodinu 20, hodinu 25 nebo hodinu 30. Je to prostě třeba kontrolovat. Jo? Já tu základní teplotu budu držet na nějakých 180 stupních. Samozřejmě, aby ta teplota šla ze všech stran. A uvidíme prostě, jak se bude situace vyvíjet. Jo? Takže stečím do trouby. To jsem stečil špatně, tak to se omlouvám všem. Tak. Teplotu si dám na necelých 200 stupňů. Odhadem nějakých 180. A vím, že minimálně hodinu si to nemusím všimnout. Po té hodině budu samozřejmě kontrolovat a uvidíme, co se děje s tou sekanou. Podle toho můžeme ubrat, přidat teplotu, ale ta hodina to je taková mezní hranice, kdy je potřeba se na tu sekanou podívat. Jo? Po té hodině už ta teplota by měla dojít až do prostřed díla, nicméně budeme chtít udělat nějakou kurčičku, jo? Takže prostě necháme to tam v té troubě možná malinko díl, ale jak říkám, teď v tuto chvíli hodinu vím, že si to nemusím všímnout. A za tu hodinu se vám zase ozvu a uvidíme, co nám to udělalo a podle toho si řekneme dál. Sekačku mám v troubě, mám ji tam už hodinu a 20 minut a budu ji vyndávat. Myslím si, že už bude hotová. Furt jsem to držel na nějakých 180 stupňů, jo, tam jsem s tím nějak nehejbal. Jenom jsem se dovolil, jak to vypadá v troubě. A jediné, co jsem udělal, tak je, že jsem do pekáče doléval vodu, protože už se samozřejmě odpařila. Takže teď já tady vypnu stupně a budu to vyndat. Bacha, až se nespálíme. Tak. Vím si to sem. Zavřu. A jak jsem říkal, jo, sekana nám krásně nakynula. Jo, to je vidět, že prostě byla pod úrovní vlastně té formy. Krásně nám vylezla nahoru. A teď ji budeme vyklápět. Samozřejmě je tam nějaká šťávička. Ta šťávička je úplně suprová potom, když tu sekanou budeme jíst s nějakým bramborem, se sekanou, jasně kravina se sekanou, s bramborovou kaší, tak tou šťávičkou se můžeme krásně polejt. Jo. A tím, že jsme krásně vymastili vlastně ten povrch, vysypali ho struhankou, tak tím pádem ta sekaná krásně drží pohromadě. Jo. Není to nějaký, že by se nám to roztrhalo. Krásný bochánek. Takže já jsem teď úplně maximálně spokojený. Vysypu to samole, aby tam ta šťábička zůstala. Snad se mi to moc nějak nerozleje. Jo, to je to. A jak to krásně teče ven. Tak a už se sype ven. Já ji tam ještě podržím. Sekanou mám vyklopenou. Bohužel se nám stalo, že když jsem vyklápil sekanou, tak nám ze známých příčin prostě vypovídala službu kamera. Takže tam musel být střih. Nicméně nebylo tam nic, co by prostě tomu bránilo, tomu samotnému výrobku. Takže takhle vypadá
ta samotná sekaná, jo, až se z ní kouří, vidíte, že to je jenom chvilička, že jsme nechali zrestartovat kameru a že to všechno funguje. Během toho pečení v troubě jediné, co bylo, tak jsem do pekáče přidal trošku vody, protože už se začal odpařit. Takže teď úplně si přesně nepamatuju, co jsem povídal nebo nepovídal předtím, než vypovídala službu kamera. Jinak tohle ten sosíček, ten sosík, který nám vytek z té sekaný do té formy, který použijeme na omaštění bramborové kaše, brambor, nebo čistě třeba dostane někdo jenom s chlebem. Takže to jenom tak jsem z toho trošičku fakt jakoby rozladěnej, jo, takže se omlouvám, jestli mám trošičku jiný přízvuk, jiný prostě, ale fakt mi to mrzí, ale prostě techniku já neovlivním, jo. To už mi i psalo spousta lidí, že někdy mě slyšej, někdy mě neslyšej, ale fakt je to jenom o technice a nejsem nějaký youtuber, který by prostě měl obrovský zisky, který by si mohl dovolit dělat zvlášť video, dělat si zvlášť i zvuk, jo. Na to prostě nemám prostředky, já to spíš beru jako moje takové hobby a aby se i lidi naučili něco, co umím já. O čem si myslím, že je lidem prospěšný. Není to o nějakém zisku nebo nějakých výdělcích, jo. Je to opravdu jenom o tom, že bych se chtěl podělit s lidma, co je dobrý a co prostě není, jo. Takže z toho důvodu prostě ta moje technika prostě není taková, jaká by asi měla být. Jo. Nicméně sekrou máme hotovou, viděli jste sami, nebo doufám, že jste viděli, že krásně nakynula, samozřejmě se smrskla, jakoby, co se týká dílky oproti té formě, to je logický, že jo. Tak a teď přijde, jak se říká, hodina pravdy, nakrojíme a uvidíme, jak vypadá vevnitř. Ještě je to horký teda, takže já se budu snažit opatrně nařezávat. Tak. No a uvidíme, jak to dopadlo. No úplně skvěle. Úplně skvěle. Tady prostě je tam krásně vidět ten špiček, jo, který žena krájela ručně. Jo. Jo, nemá cenu asi, já nevím, jestli nemá cenu dělat nějakou ochutnávku. Jo. Eliška už spinká, takže maximálně, že bych zakrojil já, ale já to znám. A já to zkusím. Já si také vezmu kousíček, také z toho kraje, kde to není moc horký, abych se nespálil. Ochutnám sám. No, už to po mně lítá. Tím, jak je to horký. Já příště budu víc pepřit. Říkám na rovinu. Úplně skvělá chuť, bombastická. To je prostě sekaná, stará, totalitní sekaná. Úplně to se prostě fakt nedá srovnat, nevím, jak to mám na kameru říct, jo, jako prostě ten rozdíl v tom, co se dá dneska koupit, nebo ale prostě tohle to nemá chybu, jo. Ono možná tu seknou, kdybych dával ochutnávat Elišce, tak asi těžko by tohle to ocenila, pro ní by to bylo prostě takový nějaký, já nevím, nějaký, jo. Nevím, no. Ale pro mě prostě skvělá záležitost, jo. To je prostě bomba, ale určitě já bych malinko ještě přidal pepře, protože to mám rád. Ale ten, kdo má rád pikantní takový akorát, tak to je přesně ono, jo. Říkám já mám rád ostřejší, takže já ještě příště bych připepřil. Vím, že až žena, která drží kameru, to ochutná, tak mi řekne, že to je akorát, že to je možná ještě moc pepřený, jo. To je mi naprosto jasný, ale já osobně bych ještě připepřil. Ale co se týká té tý chutě, to je prostě něco nádherného. A co se týká toho sosíčku,
Jo, podívejte se, hele, hele, je to tady chvilinku a jak už to krásně tuhne, jo, to prostě nemá chybu, jo. Tohle to se potom po úplném vychladnutí nechá namazat na chleba, jo. To je, nevím, no, to fakt nemám slovo, prostě je to bomba, no. Takže pokud podle mého receptu uděláte sekanou, která vám bude chutnat tak jako mě, budu za to strašně rád. Budu i rád, když mi to napíšete. Pokud sekaná by se vám podle vašich představ a mýho receptu nepovedla, napište mi to taky. Kritiku unesu. Neunesu kritiku na mý vlasy, to říkám na rovinu. Jo? Když mi někdo bude tvrdit a nebudu se k tomu vracet, tak ho posílám někam. Jo? To mě nezajímá, to s tím nemá nic společného. Jo? Ale co se týká výrobku, tak si myslím, že budete všichni maximálně spokojení. Takže vypínáme kameru a už se strašně, strašně moc budu těšit, až zase budu moc pro vás něco připravit. Nevím, kdy to bude, za jednou to bude, co to bude. Uvidíme, nechce se překvapit a v každém případě mějte se.